Velitelské automobily Škoda Yeti postupně u jednotek hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje nahrazují doposud používané Roomstry mladoboleslavské automobilky. Jedno z nových vozidel mají i profesionální hasiči z Bílovce. Yeti je určen pro potřeby velitele stanice, postavený na podvozku s přeplňovaným naftovým 2-litrovým motorem o výkonu 81 kW, manuální 6-stupňovou převodovkou a pohonem všech 4 kol. Automobil o hmotnosti 2070 kg dosahuje maximální rychlosti 174 km za hodinu. Původní bílý vůz je do červeného odstínu RAL 3024 polepen speciální folií. Bílý zvýrazňující pruh je reflexní. Modrou LED rampu světelného výstražného zařízení s integrovanou oranžovou sváděcí alejí doplňují dvě dvojice přídavných modrých LED světel v masce a za zadním oknem.